blížíme se do finále. Blížíme se do finále a Michal uvede následující píseň. Pojď dopředu a uveď. Já mu to podám. Takže máme tady další písničku a... Trafem k tomu máme velmi citový stav. A myslím, že ani všichni čekáte, protože se to jmenuje Štěně. Tak já tady teda Kytka prosím. Já bych jenom chtěl říct, že všichni bychom měli poděkovat tady Šáfovi, který převzal fantastickým způsobem solovou kytaru. A všichni za to musíme poděkovat! Jo, díky Šáfu! Dobrého mi slova, já jsem nechtěl říct až nezak nakonec, ale dobře no. Takže určitě. Tady proslov nějaký. Já děkuju moc krát, že vás cením se toho, chtěl bych poděkovat svojí. Thank you.
ať se jsme spomínky rozpustí, obrázky zůstí vyhází, stopy tu půl opustí. Nechtěně se pár šlápl na štěně, vypituj si na stěně, obrázky štěněte. Yeah.